Dobré, to je jako double porno? No třeba. Double porno. No já nevím, ale víš, že to PP. Ne, tak já myslím třeba pizza. Jo, takhle. Ježíš, ne, zase tam budu natočená já, to nevím, čeho uspadnou. Tak si. Já myslím na pici pauzu. Asi jo. Hej lidi, pící pauza. Pící pauza. Jo, to beru. Pící pauza, má, nemám pící. Já mám velký, kurva. Pící pauza. Má někdo žízeň? Neroztahuj na mě nohy a pojď se napít. Jasný. Počkej, já se taky napiju. Tak já ti to podřím. Není zač. Ale mě netoč. Máš tam bordel, počkej. Dobrý. Jej, ale máš už slabou baterku, fuky. Červená. Jdi do hajzlu. Žádný bordel. Víš co, tak si to... Hej! Tak si to zmíraj ti sám, jo. Tímkrát. Proč to tačíš furt na toho rolího? Jak tam cíká. Zaber ho, zaber ho. Není lepší mít mozek, než umět čurat ve stojí. Nefoď mě, furt. No jo, tak... Našel jsem svý! Ale já si nemůžu ani čapnout. Já si chci pořádně umít ruce. Jej, máš ještě pití, Káňo? Pokojová služba, nepotřebujete vytřít prach? Z hlavy? Pící pauza u konce. Pojď to, radši to vypni. No nevím, jak si to vypěl, já jsem si, že ten to vypnul. Ty jsi kokos. To strašně tlačí, tak asi. No počkej, pít si pouze, já jsem se ani nepil. Jdeme. Na palci, jak máš ten, no. Ten, jakoby to. To je ono.